odjezd koníky ze stanice Derby Castle na Menu. Dráha má rozchod 914 mm a začíná vedle stanice elektrické tramvaje se stejným rozchodem, ale tyto dráhy nejsou propojeny. Při případných manipulačních jízdách se vozidla přetláčejí po asfaltu. Přetřahání koně. Odjíždíme ze stanice Derby Castle. Křižování s dalším vozem koníky, dráha vede po pobřeží moře. Odjezd koníky z konečné stanice Villa Marina. Tento vůz je plně obsazen a průvodčí přechází po stranách vozů. Vypřání koně ve stanici Derby Castle. Překlápění opěradel pro opačný směr jízdy. Patrový vůz koníky. Jízda koníkou za nepříznivého počasí. Přehlídka koní.